Takže ahoj, to jsem zase já, Elinka Sanibelinka, a dneska jsem tady s dalším videem, trošičku po delší době, asi o 3 dny delší. A důvodem je, že já jsem tohle video chtěla natočit ohledně klauzur, protože já jsem prvňák a chtěla jsem natočit něco o klauzurách, jelikož to jsou moje první klauzury, nevěděla jsem, jak to bude chodit a takovýhle. Takže jestli nevíte, co to jsou klauzury, jsou to v podstatě takový závěrečný práce pro prvňáky. Je to kresba, většinou je to zátěží a potom něco na nějaký téma. No a já jsem je zrovna dneska měla, takže vám o tom budu dneska povídat. Takže, jak bychom začali? Přišla jsem dneska do školy, musela jsem si udělat test, jako každý jiný v tohle dobu, pondělí, testík. A potom jsem šla do té třídy, kterou jsme měli napsanou v rozvrhu. Takže šla jsem na 13, která je úplně nahoře, úplně v největším poschodím, 3. patro. No a čekala jsem tam a říkala jsem si, to je divný, proč tady vůbec nikdo jiný není. A potom v pozadí za mnou uklízečka se mě ptá, ahoj, ty seš z první něco? Jseš tady na klauzury? A já, jo, jsem tady na klauzury. A ona mě povídá, jo, to bych tě asi měla říct, oni před chvílí se nějak spakovali, je v podstatě vyhodili a šli někam úplně dolů. A tak jsem teda šla, jupi, jajaj, kam mám krucinálí dolů, a naštěstí v naší třídní skupině na Messengeru tam děcka napsali, že jsou v jedničce, což je úplně dole. Tak jsem šla teda úplně do jedničky, tam všichni seděli, už to bylo normální, v pohodě. A zrovna tam holky povídají jako, to snad není možný, tady jsou všichni se úplně blbí a úplně jako, co se děje, že jo. A zrovna přišla holka, po který jsem měla být já. No a, nebo zrovna tam šla dovnitř holka, po který jsem měla být já jsem tam, že jo, seděla, a potom ona se vrátila a říkala, normálně nesnášeli moje zátiší, byla to úplná katastrofa, a ukázala nám, co jako udělala. Její jako volná práce na to téma byl hrozně hezký drak. Jako hrozně hezký, já bych to asi nedokázala udělat ani. A prej na to řekli, že to celý vypadalo, jako kdyby to udělala za jeden den. Jeden den! Jo, cítím se stejně mafin. No, takže jako super, a potom jsem teda byla taková trošku vystresovanější, a tak jsem teda tam šla, pozvali si mě. Nevěděla jsem jako, mám si sednout, nemám si sednout, jako v pohodě. A tak po mně chtěli skici a chtěli po mně deník výstav, a já úplně, já jsem ale nevěděla, že ho máme sem přinést, já jsem myslela, že jenom ho jako máme poslat přes tu Google učebnu. A tak řekli, jo, v pohodě, dobře, tak ho máš o Google učebně, pamatuješ si aspoň něco, co jsi tam psala? A já jsem říkala, jo, pamatuji si asi jenom jedno jméno, což byla Klára Sedlo, myslím. Tak jako řekli, jo, tu známe, pamatuješ si to správně, dobrý. A ptali se mě jako, jestli jsem někde byla, a já jsem říkala, že jsi to všechno dělala online. No, pak teda jsem říkala svoji prezentaci, tady když tak vidíte, co já jsem teda kreslila na to téma nahoru a dolů. A rovnou tam ukážu i to zátěží, takže tohle já jsem kresla, to já jsem tam přinesla. No a tak teda jsem si odprezentovala to, co jsem si připravila v pohodě, řekla jsem to přesně tak, jak jsem chtěla. Přesně tak, jak jsem chtěla. A potom začala mluvit učitelka, kterou já jsem nikdy nepoznala. Budeme jí říkat Dčko. Takže naše paní Dčko se rozmluvila a jako začala říkat, že se jí to zdá hrozně lehký, jako kdybych ani neuměla kreslit, ani nepozná, že strom byl strom, nevěděla jako co to je, zdálo si, že to je takový moc jako siluety, a jako moc se jí to nelíbilo. Já ještě vám tady jednou ukážu to. A takže strom, žebřík, schody, jo, zapasnu se. Takže, že si jí to jako nelíbilo, nepozná, že tam je strom,
žebřík se jí nelíbilo, že to je jako jenom silueta, chtěla tam jako nějaký detail a bylo to pro ní hrozně jednoduchý. Potom začala mluvit naše učitelka, která nás jako učila na tenhle předmět celou dobu. A ta říkala jako, že ona mě naprosto celá chápe, moji vizi, protože já jsem to z ní, že jo, konzultovala, tak jako slyšela všechny moje nápady a takovýhle. A jo, v pořadě, všechno super, že se jí to hrozně moc líbilo, snažila se to i vysvětlit těm ostatním učitelkám, jako proč se jí to líbí a takovýhle, a co jsem jako já tím myslela víc. Potom promluvila třetí učitelka, kterou jsem nikdy nepoznala, ale zdála se hrozně super, který budeme říkat třeba jo, takže paní učitelka jo, říkala, že si jí to zdálo jako jedna taková hra, myslím, že Dixit se to jmenuje, nevím, jestli znáte, a v podstatě to připomínalo ty obrázky, co ta hra jako má, a tak aspoň jako kompliment takovej. A potom začal mluvit o tom mém zátiší, to zase začala mluvit paní D, a já vám zase tady ještě jednou ukážu to zátiší. V podstatě říkala, že si jí to zdá hrozně tmavý, a zdá si jí to zase, jako kdybych neměla kreslit, což já i na talentovky jsem kreslila takhle zátiší, tak jako když neumím kreslit, tak jak jsem se dostala do téhle školy. Ostatním učitelkám se to jako líbilo, sice kritizovali, že jsem to měla trošku tmavý, ale ta naše učitelka se snažila jako vysvětlit, že ode mě viděla jako i jiný práce a že tohle je prostě to, jak já pracuju, že sice začnu hrozně jemně, ale já potom na všechno hrozně tlačím a já to mám ráda prostě tmavý. A tak to bylo další jediné, co k tomu jako měla za připomínku. No a tak potom jsem se rozloučila, šla jsem zpátky, řekla jsem holkám, jako, že nejspíš to byla naprostá katastrofa, asi neprojdu a takovýhle. Pak po mně byly ještě další dvě holky a pak mělo být závěrečný hodnocení. Tak, nebo závěrečný, prostě hodnocení. A tak jsme tam teda všichni šli, tak jako do řady jsme si stoupili a začala říkat jména a co dostali. Takže třeba řekněme, bylo tam jméno Aneška Pavelková, nebo vymýšlím si jména, jo, a že dostala 4 a dostala 3, takže závěrečný je 3. A takhle si jako dál a jedna jediná holka, myslím, že tam dostala 1 a 2, tím pádem dostala 1. Jestli to správně pamatuju, omlouvám se, jestli ne. No a jenom tak jako chci upozornit, bylo nás tam 10, ono vždycky jako asi tak po 10 jsme tam byli jako 3 skupiny a ta první skupina nás bylo 10. A aspoň 5 nebo 4 ze všech těch holek to budou opakovat v srpnu, což mě jich jen neskutečně moc líto. Když přišlo na mě, tak řekli, že jsem dostala z tohle 3 a z tohle taky 3, takže závěrečně mám 3, nebudu opakovat, což jsem byla docela ráda. No a potom teda jsme tak jako začali odcházet, jako jo, super dobrý. A já jako s takovou skupinou, hele, s kterou se většinou bavím, tak jako oni tam říkali, to jako není možný, oni nechápou, že my jsme nebyli ve škole, nechápou, že jsme neměli možnost se naučit víc s tím zátěžím, umíme to samé, co jsme uměli, když jsme se sem hlásili na tuhle školu a takovýhle. A potom jsem odcházela ze školy, už jsem byla venku a jiná skupina holek tam byla a říkali, kdo všechno teda neprošel, tahle, jo a víte o tom, že tamta tam normálně brečí teďkonc na chodbě, to je jako je neskutečný tohleto. Nebudu říkat jméno, ale opravdu mně je těch holek tak líto, protože já jsem jako viděla některý z nich ty práce, ty to měly tak hrozně hezký a ta, jak jsem vám říkala, že brečila, ta byla přede mnou, mně je tak hrozně líto, ta to měla hezký, měla tam draka, hezkýho draka a já prostě tam, jo, chudák, mně je tak líto, jako mě, já jsem měla pocit, že ta s tím drakem to měla hezčí než já, jako, no nic. Matinka se nám tady už usadila hezky. No. Takže takhle šly moje klauzury. Těšíte se teď vy na vaše klauzury? Určitě jo, že jo? Klauzury. Jo. Máte nějaký otázky? Ráda odpovím.
Jo. Klauzury. Ještě se hrozně moc na klauzury. Tak jo. Já dnešní video ukončím. Byl to takový malinkatý story time ohledně klauzur a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte like po případě i odběr a uvidím se s váma u dalšího videa příště. Takže ahoj. Klauzury. Klauzury, všichni máme rádi klauzury. Jsi na mě naprnutá, pojezdím tě vytáhla z plechu na tuhle blbost, viď? Tak čauky. Pa, pa.